Hledáte byt 3+1? A co takhle byt s terasou? Takový, kde si budete užívat sluníčka od rána až do večera. Takový, kde za zády budete mít mateřskou a základní školu. Pod okny dětské hřiště pro vaše děti. No a za rohem hned dva obchody potravin. Zajímá vás to? Pak sledujte toto video až do konce. Mým jménem Martin Štěrba a na realitním trhu jsem od roku 2011. A je tento byt tady na ulici Budovatelů to, co hledáte? Pojďte se podívat dál. Na ulici Budovatelů číslo 13 v prvním patře je tento třípokojový byt. Pokoje jsou průchozí, ale protože zde dosud neproběhla rekonstrukce, bude záležet jen na vás, jaká bude výsledná podoba tohoto bytu. Ať už budete grilovat tady na terase, nebo sedět při sklenice dobrého vína v obývacím pokoji, sluníčka si užijete ráno i v odpoledních hodinách. Za posledních pár let jsem viděl spoustu bytů v mé Míčině. Bytu s balkónem. Ale bytu s terasou je v Nové Míčině jenom pár. Takže jestli vás toto video zaujalo a chcete, aby se tento byt stal vaším novým domovem, tak mi ještě nezavolejte. Rád vás sem vezmu. Mějte se pěkně a těším se brzy na viděnou.